Strana 48, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k obrázkům vytvořte další úkoly a vyřešte je. K obrázkům, co vidím na obrázcích sešity a ty jsou podepsané a co s tím budu dělat? Tak úloha A. Kolik slabik musel každý z žáků napsat při podepisování osmi sešitů? No, tak to vyzkoušíme. Vyzkoušíme to za Janu novou. Podepíšeme Janu novou. Jana. Nová. A co mám dělat? Kolik slabik v osmi sešitech? Tak dobře. Tak já to rozdělím na slabiky. Já. Na. No. Takže v křesním jménu Jana jsou dvě slabiky, v příjmení nová jsou také dvě slabiky. Takže v celém jménu dohromady jsou čtyři. A já mám vypočítat, kolik slabik napsala při podepisování osmi sešitů. Takže to musím osmkrát vynásobit. Tak mám tady závorku, mám tady násobení, co má přednost. No, závorka má vždy, vždy má přednost před, násobením, před čímkoliv. Takže v závorce 2 plus 2 rovná se 4, krát 8 rovná se 32. Takže Jana Nová při podepisování napsala, podepisování 8 sešitu napsala 32 slabik. Tak, Ladislava a Františka, dodělejte vy. Podíváme se na B, co tam máme dělat. Kolik Souhlásek musel každý z žáků napsat. Takže já tady mám Janu Novou podepsanou souhlásky. Takže J je souhláska, N je souhláska, N je souhláska, V je souhláska. No tak to je vlastně to samé. Dvě souhlásky ve jméně plus dvě souhlásky. Příjmení, to jsou čtyři souhlásky krát 8, takže 4 krát 8 rovná se opět 32, takže souhlásek Jana Nová zapsala při podepisování osmi sešitů 32. Ladislava Františka opět dodělejte a co máme dělat v úloze C? Samohlásky. Takže A je samohláska krátká, tady je ještě jedna samohláska krátká a O je také samohláska krátká a je samohláska dlouhá. No tak to je úplně to samé. Takže 2 plus 2 krát 8 sešitů rovná se 4 krát 8 rovná se 32. Tak tohle je zajímavé. Tady to vyšlo všechno 32. Zkontrolujeme. Ano, 32 slabík, 32 souhlásek, 32 samohlásek. Fajn. Ladislava Svobodu a Františka Dvořáka, prosím, vypracujte sami. No a co dalšího? No zkuste si takhle rozebrat své jméno a vypočítat, jak to podepíšete třeba v osmi, v deseti, v šesti sešitech. Zkuste to.